přijel na návštěvu. Ty Finové dopadli, co? Ty jsou úplně hotový, tvrdý a všechno. Zima, přesně doma, já fakt se... Já jsem dělal takový malý, jenom třetí, nebo třetí, nebo třetí, nebo třetí, já jsem jsme doma, koukali jsme chvilku na ten pont. A pak jsem jela na zbytku, já jsem oblíkla, tady by bylo zima. Mně taky hodně jsem. A je mokro, jo, ty kuchejři, no a tak. Štěpiš. No věřím, je, ne, přesně tak. Je, Jdeme se, pozdravuji.
ty. Tady to zjiště další jako dobrý den. Když řekl, že pěkný okres je tomu zatečnému nejavnímu hřiště. Pozor! Jdeš? Už to máš i svůj. Kolik to projde přes kolik lidí? Až k němu přijde? No. Ne, já jsem to strašně skopi. Jsem důchodce. No, kde je sleva? Tady to neplatí. Neplatí, jo? Pošel přede mnou a ještě důchodce. A pak dejte na chvíli. Vy z toho důchodu nedám vám nic? Mají na hladě. A nepadl.
taky, že máš teď 20, a já měl 20 taky a teď nemám ani na kafe. No, založíme. Já mám tady takový kozáčko. Naším takové, tak tam to tam udělali. Nic víc tam nejde, nic je stále. Bacha, ty jste už si pohledali. No tak, to je dobrý. Hraje ti to? Nemám. Hoši, co to je? Tam není...
Přední pád, chyťte ho! Co říká, kde tu ten růd? Tady nikdo není, ale to bude naše zavřa. Musím chytnout v léně. V sobotu, jo? To přeložené. Víš to, že musí na celé všechny, ten alkoholní více, ale... Vole, kde to vole? Thank you.
Rafael Kuchař. Jo, pravda. No, tak to a tu tvoji dceru, tý je 22, to studuje, a to je taky. Nejku, když to udělá si jako školu, teď to ty vole. Thank you.